Mirku, já jsem s tebou zažil pár věcí, slyšel jsem hodně historek tvých, s chutí jsem se jim zachechtal. Prosím tě, existuje nějaká, kterou jsem neslyšel o tebe? No je strašně moc. To si řekneme někdy, na to si uděláme večer a budeme si vyprávět historky. Já nechci předbíhat, ale možná, že i diváci se ty historky dozvědí časem. Ale každopádně, když už jsem tady, tak dvě bych ještě dal. Prosím. Jedna se bude vázat k tomu našemu filmu Černí baroni, o kterým jsme minule mluvili. Ty si na to možná pamatuješ, byla premiéra, slavnostní premiéra. A po té premiéře ke mně přišel pan hrabě Kolovrat. Decentní, starší, noblesní pán přišel a říká, prosím vás, já bych se vás chtěl jenom zeptat, vy takhle šišláte od malička. Já jsem ho chtěl potěšit, tak jsem říkal, ano, já takhle šišlám od malička. Bohužel jsem se jinak mluvit, pane hrabě, nenaučil. On se otočil ke svému synu Tomášovi a říká, co jsem ti říkal, to je debil, to není herec. Já říkám, no tak pane hrabě, teď jste mě naštval, protože za prvé jsem herec, za druhý nejsem debil a za třetí nešišlám. On se znovu otočil ke svému synu Tomášovi a říkal, tak jsi měl pravdu ty. Mirku, já tě opouštím, jdu poslouchat do portálu. Pokračuj. Jak myslíš? Dobře, tak já dám ještě jednu historku a ta se zase bude vztahovat k Frantíkovi Kocourkovi, o kterém jsme se tady taky minule bavili, o kterém jsme si povídali, protože s Frantíkem Kocourkem se opravdu dalo zažít spoustu legrace, já jsem s ním spoustu legrace zažil, spoustu historek, které jsem s ním zažil, ale jedna byla taková velmi zajímavá, my jsme jednou jeli do Francie, a Franta si sebou vezl kufřík plný dámských intim sprejů. My jsme se neptali, proč si je veze, samozřejmě jako to nikomu z nás nevrtalo hlavou, jemu každou chvilku někdo něco dával, ale ptali jsme se ho, proč to vezeš do země Christiana Diora, Franto. A on říkal, ty to si bude výborně hodit. A my už jsme vůbec nepochybovali, že bude. Přijeli jsme do Avignonu, ubytovali jsme se a šli jsme na nákupy. Tenkrát to bylo jednoduché, měli jsme pár flinců, to bylo za chviličku utracený, koupil se jeden svetřík a doma bylo plno radosti. A vraceli jsme se zpátky z toho nákupu do toho hotelu. A z toho našeho pokoje se ozýval Frantův hlas. Ježíš Maria, já tady asi umírám, nebo co? Já tak strašně trpím, já vůbec nevím, co mám dělat. Mira si vzal s sebou klíče, odešel, zamknul mě tady, já si ani nemůžu odemknout, to je tak strašná bolest. Všichni toho Frantu znali, ale přesto každý šel k těm dveřím a říká, co se stalo, Franto? Já ti nevím, se ozvalo z těch dveří. Podívej se aspoň klíčovou dírkou. Tak tam každý strčil to očičko takhle. A teď se ozval zevnitř zvuk. Ten se chytil za voku, říkal, že jsi takový hajzel, čověče, to jsem nečekal, Franto, že mě budeš splíkat sprejem do voka, čověče. Jeden po druhým se blížili z těch nákupů a dostávali svou dávku dámského intim spreje do oka. Já jsem už věděl, že se to bude bezvadně hodit, což Franta avizoval. Myslíte si, že se našel jeden, který by řekl, nechoď tam, Franta šplíchá. Nenašel se ani jeden, protože my to prostě nemáme v naší národní povaze. A Franta to věděl, z toho on vycházel. Naopak v naší národní povaze je, běž k Frantovi. Něco potřebuje. Takže všichni se tam vystřídali, až přišel náš technik. My jsme mu říkali Brbla. On byl Brbla proto, že neustále brblal takovým hlubokým hlasem a kouřil z partičky ve tvrdým a v podstatě vůbec mu nic nechybilo a byl neustále spokojený a stoicky klidný a on šel taky z toho nákupu a slyšel, já tady umírám, strč tam očičko. Tak tam brbla taky strčil to očičko. Ozvalo se zase. Brbla se zvedl a říká, já nic nevidím. Tak se podívej ještě druhým očičkem. Tak tomu Frantovi to samozřejmě nestačilo, že podívej se ještě druhým očičkem, podívej. Tak Brbla tam dal druhý očičko a znovu se ozvalo. Brbla zase zvedl hlavu a říká, akorát to tady strašně smrdí. To už toho Frantu dožralo, tak zařval, a jinak ti nevadí nic? Brbla mu odpověděl, já nevím, co by mě mělo vadit. Počkej, já jsem tady našel klíče, on to mě nechal tady ležet na odpadkovým koši, já si otevřel dveře a zjistil, že Brbla si koupil nový sluneční brýle.
Tak vám moc krát děkuju a teď se vraťme k tomu, proč jsem tady byl minule, k tomu mému minulému vystoupení. Jednou, když jsme točili film Balada pro banditu, tak tam se stala taková věc, že Franta Kocourek, tento silák a gladiátor, stvořil člověka, imaginárního, neexistujícího člověka. Přišli jsme do maskérny a maskér našel klíče a zeptal se, prosím vás, nevíte, či jsou ty klíče? A my jsme si všichni sáhli do kapes a zjistili jsme, že naše klíče to nejsou a šli jsme pryč a Franta okamžitě zareagoval a řekl, to jsou chroustalový klíče. Prosím? Že to jsou chroustalový klíče. Dobře, tak prosím vás, já mu to tady zavěsím na řebiček, jo. On si se může kdykoliv ten chroustal přijít. Tady si to normálně vyzvedne. A v podstatě vůbec o nic nejde, jo. My jsme šli ven, teď jsme čekali, co bude. Tam bylo 300 komparzistů, kteří ten film točili s náma. Franta zastavil každého toho komparzistu a řekl, ty poslouchej, prosím tě, běž tam do té maskérny a řekni tomu maskérovi, že chroustal už jde pro ty klíče, jo? Tam přišel první člověk, říká, dobrý den, já o tom nic moc nevím, ale nějaký chroustal, proč si sem jde pro klíče. Já to vím, prosím vás. Tady mu to visí na zebičku. On si to kdykoliv může vyzvednout, že jo, ty klíče, a normálně si s něma odčupají. Přišel pátej, sedmej, devátej, jedenáctej, pětatřicátej člověk. Dobrý den, nějaký chroustal projde pro klíče. Samozřejmě, že to vím, prosím vás. Tady mu to visí na tom hakliku, ať si to veme a může normálně odejít. Já nevím, proč tady furt někdo luftuje těma dveřima. Pak se už normálně nebo co? Nevíte, jak vypadá? Nevím, oni říkali, že je nějaký černovlasej nebo co. Ježišmarja, černovlasej! No, už ať je tady, já ho poznám hnedka mezi futrama. Přišel 56., 70., 89. člověk. Dobrý den, nějaký chroustal prej si jde pro klíče. A už mě neserte, prosím vás, tady mu to visí. Má to tady na tom hakliku. A či to vyzvedne, teď já už tady nemůžu dělat ani svoji práci. Jste už blbý nebo co? Teď já už nemůžu líčit ani ty čuně, prosím vás. Moc co mě? Furt tady někdo lancá, furt sem někdo leze. Teď to je nenormální, prosím vás. Teď já už jsem z toho celá popletená. On ale nevěděl, že to bude pokračovat. Těch lidí bylo 300. Tam, když přišel 198. člověk, ten už nemusel vůbec nic říkat. Ten otevřel ty dveře, ty už byly vyvrzaný, tam se ozvalo jenom... A on dostal klíčema mezi oči. Do dneška neví, proč tady má jamku. Stejně tak, jako v Praze v Riegerových sadech nikdo neví, proč tam chodí obstarožní maskér na penzi, má na špagátku navázaný svazek klíčů, táhne je za sebou a neustále memoruje klíče sem, klíče tam, co já s něma udělám.